30 milionů korun investuje hlavní město do provozu stávajících i nově vzniklých dětských skupin. Finanční podporu schválili pražští radní na svém posledním dubnovém zasedání. Dětské skupiny se samozřejmě postupně rozšiřují. Nám se podařilo získat dalších přes 30 milionů na dětské skupiny, což bude znamenat, že kromě těch, co dnes existují, které samozřejmě na to financování čekají, bude možné několik dalších, to neznamená desítky, několik dalších otevřít, protože bez těch finančních prostředků by to ti zřizovatelé těch dětských skupin nemuseli utáhnout. Peníze tak půjdou především na provozní náklady dětských skupin. Je to na běh stávajících dětských skupin primárně, ale část toho zbyde i pro ty nově vznikající, vlastně na to řešení zase jejich běhu. My neplatíme vlastně vybavování prostor nebo zřizování těch prostor, ale ty peníze jsou určeny pro placení těch provozních nákladů. Smyslem dětských skupin, dříve známých jako jesle, je zajistit hlídání dětí v průběhu celého roku. Jsou alternativou pro rodiče, kteří se chtějí vrátit z rodičovské dovolené do zaměstnání a jejichž děti jsou ve věku od 6 měsíců do zahájení povinné školní docházky. Skupiny běžně zřizují organizace, soukromé firmy, ale třeba i města a obce. Dětské skupiny vlastně jsou provozovány jak veřejnými subjekty, tak neziskovými subjekty, tak podnikatelskými subjekty. Všichni to zřizují vlastně za nějakým účelem zajištění prostoru, ať už jsou to firmy, ať už jsou to neziskové organizace, které to dělají ve své doplňkové činnosti, tak to děláme i my jako veřejný sektor. Mezi dětské skupiny, které se dočkají příspěvků, patří třeba Zvonek nebo Klíček. Obě jsou provozovány magistrátem hlavního města Prahy. Přijímají děti od 2 let až do nástupu na základní školu. Kapacita v obou skupinách je 12 míst. Kristýna Svobodová, Televize Praha.